No jo, tak jo, děláte mi to hezkým a já se vám pokusím trošku zkazit náladu tím, že nebudeme tu irskou misi praktikovat, nenapodobím paní děkanku s tím děkanským volnem a dokonce vám zrovna dneska budu říkat věc, která je vlastně málo známá, je dost obtížná, ale je neobyčejně důležitá. Já už jsem ji vlastně ohlásil minule, jsem říkal, my budeme v tom výkladu intencionality pokračovat, protože jsme si řekli, jakým pozoruhodným způsobem ten problém transponoval a vlastně zlikvidoval René Descartes a jakým způsobem na to reagovali britští empiristé, zakladatelé moderní behavioristické psychologie, který vlastně, jsem říkal, psychologové dodnes píší do svých učebnic, že psychologii založil Aristoteles tím spisem, z kterého jsme vyšli, peripsychés, ale psyché znamená něco úplně jiného, ba v jakémsi smyslu opačného, než to, co je předmětem té empirické psychologie. A řekl jsem, že to téma prostřednictvím v 19. století, kdy vznikla otázka v pozitivismu, a my se tady pozitivismem budeme velmi brzy zabývat, možná už příště, nebo já to musím domyslet, aby jsme se vešli do toho programu, ale jak víte, pozitivismus Augusta Comta je učení, které chtělo završit to zrození moderní vědy tím, že provedlo přehlednou klasifikaci oborů a vytvořilo učení o tom, že lidstvo se vyvíjí heglovsky vzato postupně ve třech fázích. Ta nejstarší fáze je u Comta mýtická, po druhé ten program poznání proběhne fází teologicko-filozofickou a po třetí definitivně do třetice všeho dobrého přijde fáze vědecká, Comte říká pozitivní. Věda založená na faktickém poznání, faktum, je Comtovo slovo. A k tomu patří Comtovo přesvědčení, že ty vědy, které jsou vědami opravdu a jsou založeny na faktech a mají jednotnou metodiku a liší se od sebe předmětem. Ta základní Comtova myšlenka je, že nemohou být dvě vědy, které by měly stejný předmět, protože jedna z nich by musela být pověda. Proto se vědy od sebe liší předmětem a proto těch skutečných věd je jenom málo. Spor, vnitřní spor u Comta je v tom, že by bylo lepší, kdyby jich bylo pět, ale nakonec se mu objevilo, že jsou jenom čtyři. Jo? A pak se ale jen to ten kom dodělal, tak vznikla otázka, že by měla být ještě jedna věda, takže byl proveden pokus, aby přeci jenom jich bylo pět, ale nebyly to stejné. V tom původním rozvrhu je to tak, že první vědou, do které se uplatnila matematická metoda, je astronomie. Ano, a do té se promítne to, že to je astronomie, na které se může demonstrovat matematika jako na svém ideálním předmětu. A ještě v té první polovině, první třetině 19. století bylo silné přesvědčení, že ta
Astronomie je ta věda, která se zabývá tím, co je nad supralunární sférou, která se zabývá tím, co je vytvořeno tím pátým elementem, aetérem, jak si v těchto přednáškách říkáme, který je průhledný, dokonale pevný a s ničím se neslučuje. Jo? To, co je nad tím, tedy není tvořeno pozemskými elementy, neproměňuje se to, je to věčné a lze to poznat naprosto exaktně a přesně. Z této astronomie se odvodila podle té původní Comtovy teorie fyzika, která se zabývá rozprostraněnými soucmi, ale ne těmi, kteří jsou z toho aetéru, ale těm, kteří jsou z těch pozemských čtyř živlů, země, voda, vzduch, oheň. A ty nejsou úplně přesný, ale v důsledku matematiky založené na nekonečném a priori, která umožňuje zaokrouhlování, je můžeme matematizovat a také poznat. V průběhu té práce na tom systému Comtovi došlo, že žádná taková bariéra, ta supralunární sféra, není oddělena od té sublunární žádnou bariérou z toho aetéru. Tahle ta koncepce zanikla definitivně vlastně u Newtona, neboť ta sféra tam byla předtím proto, jak jsme si říkali, aby ty živly, jak se takhle furt mezi sebou milou a mají tendenci se rozpínat, neuletěly do vesmíru. Ta sféra je držela pohromadě. Od Newtona není potřeba, protože ty živly drží pohromadě a při zemi gravitace zemská. Předtím je tam nedržela, jo? Protože ještě nebyla. Začala být, když ji ten Newton objevil, nebo, jak bychom dneska řekli, spíše vytvořil. Jo? Protože ona je to jenom hypotéza v té vědě, která je založena hypoteticky. Rysik. Třetí věda je chemie, která se zabývá těmi ději uvnitř pevných těles. Čtvrtá věda je biologie, která se zabývá takovými soucny, které od aristotelských časů jsou schopny vyživovat se ze svého okolí a ploditi jedince stejného druhu, takže své trvání zabezpečují tímto pohlavním způsobem rozmnožování. Takhle je definována, jak víme, u Aristotela duše. A u Aristotela, jak jsme si už říkali, jsou ty duše tři. Rostlina, nad ní je ta animální, živočišná, která obsahuje vedle toho vyživování a rozmnožování, obsahuje ještě pohyb a změnu. A nad všemi těmi, ta má taky, i ta nejvyšší duše má ty dvě složky, je logos, logická duše, která umožňuje chápat obecné. A ta je vyhrazena bytostem, jakými jsou lidé. Jo? Takže jo, ona ta peripsychés je jakási filozofická biologie. Aristoteles je první biolog, ne první psycholog. Každá z těch věd přebírá metodiku od té předchozí vědy. Ta metoda je furt stejná, je matematická. No, poslední věda, tu si Comte vymyslel a postuloval, je obdobná té chemii. Ona se zabývá těmi ději v tom živém prostředí, které drží ty jednotlivé živočišné druhy pohromadě, a to jsou vztahy, které jsou matematicky postižitelné, byl Comte přesvědčen, ona musí převzít matematickou metodiku,
to udělá v sociologii Durkheim, jak jste se dověděli ve společenských vědách, doufám, Emil Durkheim, a to je taky Francouz. A ona zároveň bude, ty poznatky jsou mýtické a náboženské povahy. Ta sociologie, která se zabývá tím, co drží lidská společenství pohromadě, vyústí ve smysl toho, k čemu je věda. Poslední léta svého života a pozitivisté se tuhletu stránku své nauky snaží před veřejností co nejvíce bagatelizovat a ukrýt to náboženství humanity, který z toho vyplývá. Kant byl přesvědčen, že Boha je třeba nahradit nejvyšší bytostí, a to je vlastně člověk, který je pochopen jako lidstvo. Všimněte si, že singuláru je člověk, se řekne člověk česky, plurál od člověka nejsou člověci. Plurál jsou lidé, jo? A jo, jako, ale víte, on od člověka je plurál také člověci. To jsou ti, kteří nestojí v žádném jaksi tvaru, kteří netvoří žádné společenství. Jo? Když je někdo například na vojně, jo, nebo vás už to ve škole neučili, ale nám říkali vrat nastoupit. Dokonce, když začínaly hodiny, jo, tak pověřený žák zavelel pozor, vstoupil učitel nebo učitelka, žáci povstali, pověřený jedinec zavelel pozor, při hodinách ruštiny smirno, jo, a při hodinách němčiny Achtung, a pak říkal soudruhu učiteli, třetí A je nastoupena k hodině biologie. Jo? Nepřítomní jsou tyhle ty a tyhle ty, jo? Omlouvají se tyhle ty a tyhle ty, a on se jich ptal, proč se omlouvají, a ty říkali wegen der Abwesenheit německy, jo? Tedy pro nepřítomnost. Nebyl minulé, tak teď nemůže být zkoušený. Takovýhle obřad to byl, jo? Ale náboženství humanity také převzalo u Comta všechny ty liturgické procesy, především z katolicismu. Mládí byl Comte oddaný katolík, ale já jsem tady už říkal, že on reformoval kalendář, a významní učenci měli týdny, se jmenovali po nich, méně významní měli dny, takže každý den se jmenoval jinak v roce, a nejvýznamnější měli v měsíce. To se česky, nepodařilo se mi to česky koupit, protože to česky snad nikdy nevyšlo. Nechal jsem si to objednat z Francie. A teď mi říkal ráno do telefonu Josef Edlich, který mi tyhle ty služby zajišťuje, to je báječný člověk, dlouholetý účastník univerzity třetího věku, který umí perfektně francouzsky a dlouho žil ve Francii, že mu přijde konečně knížka, kterou scháněl proto, aby doplnil ten kalendář, a to je fotografická publikace o kapli pozitivistického náboženství ve Francii, v Paříži. Je taková kaple, takže on říkal, že mi to ve středu, že mu to ve středu má přijít, možná, že vám to, já jsem to chtěl původně přinést a dát žadstvu kolovat, abyste viděli, já jsem tam nikdy nebyl a já už se do Francie nepodívám, ale to za pohled stojí. Takové opravdu sekularizované náboženství, které, myslím si, má akorát jeden kostel na celém světě.
Můžete se podívat, jestli víc kostelů toho pozitivistického náboženství existuje, to možná na internetu vědí. A můžete se také za domácí úkol podívat, já na to nemám žaludek, jo, abych to dělal a taky moc toho času, vy to umíte líp. Ale podívejte se, jestli tam třeba to, co mi přijde v té knižní podobě, není ke stažení, to asi bude. Jo. No, ale musí se to umět najít. Pro tenhle účel doporučuji hledat to na francouzské internet. Jo? Takže, teď ale vznikla po Comteově smrti otázka, jestli tou poslední vědou věd, tou pozitivistickou sociologií, která teprve vzniká, a bude potřebovat 100 let na to, aby se dokončila, takže ten proces skončí někdy v mém oblíbeném roce 1950, kdy už bude poznáno všechno a člověk se bude moct stát tím pánem a vládcem přírody. Jestli nechybí ještě jedna věda, a to měla být psychologie. Náš tatíček Masaryk byl Brentánův žák, jak jsem tady říkal, stejně jako Edmund Husserl, ten zakladatel fenomenologie. Brentáno byl profesor ve Vídni, jo, a jako je to vlastně pozoruhodná postava, ale dosti zapomenutá. Masaryk, vlastně jediné skutečně vědecké dílo, které Masaryk napsal, to je to jeho první dílo, a to se jmenuje jak? Sebevražda. To se jmenuje sebevražda. Ano. Aha. Sebevražda je otázka sociologická nebo psychologická? No, víte, tak jak tomu rozumí Masaryk, je to mnohem víc otázka psychologická než sociologická, protože co je příčinou sebevraždy u Masaryka? Titanismus. Titanismus. To není o Titaniku. Jo? Titanik je později, ale titanismus je o Titána a Titánů. A to jsou v helénském náboženství olympském, to je předchozí vrstva božstev, který se zbouřili a byli zkroceni. Jo? A dneska se říká, že tak je to ve Švejkovi. Člověk by chtěl být titánem, ale ve skutečnosti je, jak je to ve Švejkovi, hovno tam je. Jo, jo, jo. No, to je taky u toho Masaryka, jo? Jako ta lidská představa býti pánem a vládcem přírody, kterou Masaryk sleduje analýzama literárních děl své doby, jo? Jako ta je protchnuta touhletou titanskou náladou a ta titanská nálada zákonitě vede k epidemii sebevražd, zejména mladých lidí. Nejslavnější příklad takovéto epidemii způsobující literatury je utrpení mladého Bertra od Johanna Wolfganga Goethe. Kdo to čet? To je pozoruhodný. To se ještě nikdy nestalo, že by to někdo četl. Tak víte, že jako ta kniha inspirovala mnohé mladé muže, kteří se jako vlastně z velmi zásadních důvodů exemplárně za sebe vraždili. Jo? No a teďka tedy ta snaha udělat pátou pozitivistickou vědu z psychologie, tu prosazoval zejména jeden z nejvýznamnějších pozitivistů druhé generace, John Stuart Mill. Jo? Tyhle ty psychologizující pozitivisti, ty většinou působili v zemích, který mluvili anglicky. Jo? A jako
je to vlastně první významný vpád anglicky mluvících učenců do vědy. A jo, jako John Stuart Mill inspiroval Brentána s tou myšlenkou, že by bylo potřeba učinit psychologie vědu. A tato věda, aby mohla být v pozitivistickém smyslu vědou, musela mít vlastní předmět. Jo? No a to nemohlo být to chování, jo? Protože to byl problém jaksi biologický. Jo? To muselo být něco jiného. A teď jsem tady minule říkal, Franz Brentano je rodem Němec, ale valnou část svého života prožil v Rakousku. Rakousko bylo katolický stát, zatímco Německo bylo převážně stát protestantský, tedy byla tam velmi silná katolická menšina, ale vláda byla v rukou rodu, který byl protestantský. Jo? No a Brentano se zaplet do velkého sporu v katolické církvi, který vznikl na prvním vatikánském koncilu, který byl přerušen vypuknutím prusko-francouzské války v roce 1870 a v důsledku toho trval skoro 100 let ten koncil, než byl ukončen. Ale to, o co se tam především pohádali, jako a to Němci a ti ostatní, jo, to byla otázka, zdali učení o neomylnosti koncilu, tedy toho, na čem se dělí, je správný řešení problému autority v katolické církvi. My víme, že papež byl až do bazilejského koncilu, to je ten koncil, na kterém, do kostnického koncilu, to je ten koncil, na kterém byl upálen mistr Jan Hus, který přijal učení o tom, že papež od teďka přestane být neomylný a jeho neomylnost bude nahrazena neomylností koncilu. Teď na tom koncilu se znovu o té věci rokovalo a dospěli k názoru, že to učení o neomylnosti papeže je potřeba obnovit. Ale o tom usnesení, při tom usnesení nedošli ke konsenzu. Část toho koncilu, menšinová, to učení nepřijala a ten problém, protože ten koncil nepokračoval, byl přerušen, tak se pak řešil administrativní cestou a ti, a to byli především němečtí biskupové, ty německý biskupy, kancléř Bismarck, který je ten velký německý politik, inspiroval myšlenkou, že by se Německo mohlo katolicky emancipovat na papeži nějak po způsobu, řekněme, Velké Británie. Neboť víme, že ve Velké Británii od Jindřicha VIII. Provozují anglikánství, což je vlastně katolicismus bez papež. No. Tohle hnutí v Německu bylo velmi silné a tudíž ti, kteří byli kvůli tomu z katolické církve exkomunikováni, nepřišli o své úřady biskupské, ale vytvořili novou církev, které se říká starokatolická církev. Ta církev dodneska existuje i u nás menšinově. A jo, jako to je, a teďka Brentano byl jeden z těchto
Můžu. Jenomže on měl tu smůlu, že ne učil v protestantském Německu, ale v katolické Rakousku a dokonce ve Vídni císař pánovi akorát jako na ráně a působil na katedře dogmatické katolické teologie. No a teď byl heretik. No to je jako kdyby marxismu, leninismu byl člověk vyloučen z komunistické strany, jo, to marxismu, leninismu ho nejspíš popravili, ale ve starších dobách. Ale tady v temném Rakousko-Uhersku mu dali sousední katedru filozofie a dostal úkol najít ten vědecký předmět, který by odlišil psychologii od dalších věd. A Brentano jim ten předmět našel. Jo? No a my si teďka řekneme, jak to musí vypadat, aby psychologie mohla mít svůj vlastní obor fenoménu. Na to musí zavést, Brentano zavede, rozlišení mezi psychickými a fyzickými fenomény. A teď prosím vás, zapomeňte na to, co víte, nebo nevíte. Na to, co nevíte, můžete těžko zapomenout. Ale musíte od toho odhlédnout. U Brentana jsou psychické fenomény na rozdíl od fyzických vyznačeny tím, že jejich existence je jistá, je zaručena. Teď se zeptám pozorných posluchačů. Od kterého myslitele tuhletu myšlenku Brentano převzal? No, to není špatně, ale on to nepřebíral od Platona, ale od myslitele, který ji převzal od Platona. A to byl v tom našem výkladu. Kdo to říkal? Támhle kolega, správně, jo, dobře, ano, to byl Descartes. On ji převzal od Descartes, potažmo od Platona. Jo? A teda vnímání, řečeno tou naší intencionalistickou strukturou, vnímání je jisté, jo, ale vnímané jisté není. To je oblíbené, moje oblíbené zeleno-černé vlasy tady kolegyně. To, že já je vnímám jako zeleno-černé, to je jisté. Já to tak opravdu vnímám. To, jestli oni zeleno-černé jsou, to je otázka. Jak se to jmenovalo, když jste si to nechala dělat? Prosím? Modrá. No, já jsem si to myslel. Jo, vidíte, oni jsou modré a já jim notoricky říkám, jo, a to, jestli jsou modré, to ale jistý není z hlediska toho, že já je vnímám jako černý. A Bůh ví, jestli v sousedním kadeřnictví jim neříkají zelené, nebo zeleno-černé, nebo já nevím jaké, třeba kapraďovité, nebo, jo, jako, jo, rozumíte, ale na tomhle příkladu doufám, vidíte, jaký je rozdíl mezi fyzickými a psychickými fenomény. Psychické fenomény, to je to, co je, to, čím se zabývá vnímání, zatímco fyzické fenomény, jo, to je to, jak ty věci jsou o sobě, jo. Kdybychom tady, paní kolegyně, odstřihli pramen těch modrých vlasů a podrobili je spektrální analýze chemické, tak bychom zjistili podle nějakých těch chemických hejblů, jak se to jmenuje chemicky, a to je vědecky zjistitelný. A ukázalo by se, že buď oni to mají blbě, nebo já to mám blbě, ale na tom, že oni to mají blbě, no nic, oni, nikdo je nepřinutí k tomu, aby tomu říkali správně, jo, to je jako modrá se líp prodává, i když
že by byly modré, že by to sponzorovala ODS, to těžko, to, jako ptáci jsou úplně jinak modrý. Jo, ale třeba to někdo sponzoruje, nějaký multimiliardář, který založí stranu, jo, proti modrým ptákům budou modré vlasy dívek. No, proč by ne? Ale rozumíme ten rozdíl mezi, teďka máme najednou ty fyzické fenomény, ty jsou předmětem jaké vědy? V kom to je smyslu? No to je jasný. Chemické. To patří pod chemii. Jo? Tudíž nemohou být předmětem psychologie. Ale ty psychické, ty jsou předmětem z chemie. Jako, jo, to, jak já to vnímám, bude zkoumat nějaký chemik, jako podívá se mi do očí, nebo jako vyloupne mi ty oči a zjistí, proč mám tuhle úchylku, že jim říkám zeleno-černé. Jo? Ne, to je úplně jiný obor. A tímhle oborem, řekne Brentano, se ještě žádná věda nezabývá, takže by to mohl být ten obor pro psychologii. Proto jim dá taky to jméno psychické fenomény. Ano? To je první rys těch fenoménů. Fenomén je to, co se objevuje té disciplíně. Jo? A ta druhá charakteristika je převzata od Aristotela nebo od scholastiky. Brentano byl scholasticky školen, jako právě proto, že studoval katolickou teologii a tak se neškolil v Kantovi. Protože Kant, jak někteří z vás odhadnou, byl nábožensky protestant, tak jako jo, protestantský pietista dokonce. To znamená, že pro školení katolických kněží nebyl úplně nejlepší autor. Oni je to učili bez toho Kanta. Jako obešel toho Kanta filozoficky od Leibnice, jo? Obešel toho Kanta, a to je zajímavá odbočka. Jako v tom myšlení mu zůstaly některé stopy, které v těch našich výkladech snad budeme moci ještě zaznamenat. Ale tedy ta scholastická verze je, že každé cogitatio má své cogitatum. Každé myšlení, ke každému myšlení patří nějaké myšlené a tomu myšlenému my říkáme česky, jak říkáme tomu myšlenému? Myšlenky. Jo? To, co když myslím, nevím dál, co bych ještě udělal, kde je ta myšlenka? No to tam ještě není, teprve až domyslím, co to myslím, jeden myslel, říká lidová moudrost, a vymyslel trakach. Jo? No, tady vidíme, že když myslel, než vymyslel trakach, tak myslel, a jo? A vymyslel trakach. Myšlení není to též, co myšlenka. Myšlenka je to, čím to myšlení, jako čím ta myšlenka vzniká. To je to myšlení. Jo? A to je charakterizováno zvláštním druhém vztahu k předmětu. Ufli. Rozumíme tomu. To je to, co jsme si říkali. Duše je pos, to aristotelské. Jo? Duše je jakýmsi způsobem všechno. Místo věcí je v duši. Jo? V duši je něco, co způsobuje, když myslím to, na čem jsou ty zeleno-černé
vlasy, tak už jenom to, že myslím, že jsou to vlasy a ne paruka, je to součást něčeho, co má ještě brýle a další náležitosti a to dohromady je slečna. Jo? Lidská bytost. Jo? A Brentano řekne, tento vztah předmětů, těch psychických fenoménů, je dán mentální inexistencí předmětu. Mentální, intencionální inexistencí předmětu. A to je převzatost aristotelsko-scholastické tradice. Tím se chce říci, že to, že já vidím ty vlasy jako zelenočerný, to neznamená, že oni jsou v mé mentální projekci skutečné, jakože jsem je nějakým způsobem přetahl, jo? U mě jsou teďka zelenočerné a u té firmy jsou modré, jo? Ne, to je ten zvláštní rys těch psychických fenoménů, jo? Protože to, jak to má ta firma, jo? To už není psychický fenomén. Když to ten majitel té firmy, nebo kdo to tam má na starosti, ten manažér, když to vymýšlel, jo, tak to bylo, mám tomu říkat, melírované, takovéhle, jo, to je psychická záležitost. A když už to napíšu na ceduli, tak je to fyzický fenomén, to už není psychický fenomén. Jo? Ano, Brentano tedy, on by chtěl navázat na Aristotela, kdyby mohl, ale nemůže. Brání mu v tom ten subjekt objektový rozštěp, který udělal Descartes. A tak ho překlenul způsobem, který je na hlavu. Jo, to je, jako, je to strašně divný, jako v politické terminologii, když se teďka blížíme tomu výročí, tak v té porevoluční náladě se vedl spor o to, jestli to, co budeme nadále budovat, bude ještě nějaký socialismus, nebo jestli to bude starý, dobrý, poctivý katolicismus. Kapitalismus bez přívlastků. Kdo pak tohle to říkal? No, Klausík, jo. Václav Klaus tohle to říkal, jo. A jak říkal, že ty, co hledají tu třetí cestu, což je to hledají? Kočko pes. Chtějí udělat kočko psa. To, co Brentano dělá, kdybychom byli klauzovci, tak bychom řekli, že to je vlastně kočko pes. Ale na té věci, jako co Brentano udělal, kočkopes je docela zajímavá věc. Jiří Suchý úplně jiné souvislosti v Jonáši a Tingle Tanglu říká, křížil jsem pampelišku a koniklec. Jo? Říkal jsem si, budeš mít vzácnost, konilišku. No jo, ale vyšel mi pampeklec. To konilička to vypadá. No, byl pampeklec je na prd. To se to nepovedlo. Akorát podle toho, jak to ten Suchý řekl, konilička a pampeklec, to je psychický fenomén anebo fyzický. No je to jednoduchý. To je psychický fenomén. Jako, on to taky křížil jenom na tom jevišti. Jo? Jako, pokud vím, ani pampeklec, ani konilička se ještě botanicky nepěstují, ale můžete to zkusit. Takže Descartes
rozvíjí problematiku duše na úrovni vědomí a Aristoteles rozvíjel tuhletu problematiku, jak jsme si říkali, na úrovni bytí. Jeden na metafyzické základně, druhý na základně neurčité a problematické. Descartes na té metafyzické. Od Aristotela je tedy u Brentána převzato, pokud to jde skoro všechno, až tam, kam to jde, základní myšlenku, že jednotlivé formy života psyché se navzájem předpokládají a na sobě se budují. Vegetativní život na něm buduje animální život a na obou předtím buduje inteligence a její život. To je u Aristotela vybudováno čistě hierarchicky. A snaží se tyto formy ukázat ve své samostatnosti a nesamostatnosti, ve své diskrepanci a sladění. Brentána si z toho veme myšlenku, že existují různé druhy vztahu k předmětu. A ty jsou shodou okolností naprosto zákonitě. Kolik jich je? No ty předměty jsou, ty životy jsou tři, takže ty vztahy budou taky tři, ne? Jako jsme Indoevropani. No, říkáme do třetice všeho dobrého. Když máme něco tři, tak jako není moc šikovný vymýšlet ještě něco. No, jako když máme dva, tak jsou to, aby to bylo dobře, tak jsou to buď první a pak je ten druhý. Jo? A správný je první nebo druhý. No, v tomto případě je ten první a ten druhý až druhý. Za bolševika se říkalo Nikita Sergejevič Chruščov s Johnem Fitzgeraldem Kennedym se utkali v závodě automobilů. No. A v tomto epochálním střetnutí Nikita Sergejevič získal čestné druhé místo, zatímco americký prezident byl až předposlední. Úplně pravda. No. A jako tedy Rudé právo to takhle napsalo, se říkalo v tom typu, jo? A když máme první, druhý, tak jo? A když máme za třetí, jo? Tak to sedí, jo? A obvykle se předpokládá, že jo? První je to, co je základní, druhý je to, co je lepší než to základní, nebo ho to trochu popírá, a třetí to završuje. Jo? Máme přídavná jména stupňujeme, ten druhý stupeň je komparativ, je srovnává, a ten třetí je superlativ, ten to všechno završuje. Až si tady budeme dělat Hegla, to bude ještě před Vánocem, jo? Tak uvidíme, že to je téze, antitéze a syntéze. Jo? A tohle je taky u toho Brentána. Existují různé druhy k vztahu k předmětu, a ty se na sobě budují. Brentano rozeznává tři základní druhy vztahu k předmětu. Představování, souzení a hodnocení. Představování je úplně elementární. Vždycky tam musí být nejdřív představa. V této posluchárně vždycky říkám, tady to, co je tady přede mnou, se takhle po celé šíři té místnosti rozvinulo, to je bílá. Jo. Čím díl to tady říkám,
tím ta bílá je trošku problematická, protože ono jako přeci jenom už tady dlouho nemalovali, jo? Ale jo, je to bílá, to je představa. Jo? Jestli pro někoho z vás je to špinavá, jo? No to je jako, máte jinou představu než já, jo? Jestli někdo z vás je do té míry barvoslepej, že ji vidí jako černou, tak je to možná tím, že není jenom barvoslepej, ale že je vůbec slepej. Jo? Jo? A když ji někdo vidí, když tu představu má takovou, že se pozoru hodně vlní a kolíbá, tak to bude tím, že si dal v bufetu pár panáků a je trochu pod parou. Ano? Soud, to je základ Aristotelovy filozofie. Soud je schopnost jazyka říci o něčem, že to je něco jiného. Jo? Tato dívka je studentka, to je soud. Jo? A tento brýlatec je člověk. Jo? A říkáme o něčem, že to je něco jiného. A teď udělá Brentano s touhle věcí, pro Aristotela by klepla pepka, kdyby se toho dožil. Brentano řekne, že v psychologii souzení je téze. To, že se mi ta představa jeví jako bílá, je buď pravda, anebo není. Jo? Jo? A já tím soudem, když místo té představy použiju soud, tak říkám, tato bílá je bílá zdi a ta zeď je tady reálná. Není to žádná moje jenom představa. Jako tato dívka je reálná, zatímco ti, kdo si ji představují třeba bez oděvu, to není reálná představa. Jo? Jako, ten soud je nepravdivý. Jo? To je jejich tato jako vize, jo? Postpubertálně laděná, nebo já nevím jaká. A tedy souzení je teze, kladná či záporná, uznání, že něco existuje nebo neexistuje. Soud předpokládá něco, čemu existenci či neexistenci tento soud přisuzuje. Ano. Soud se musí budovat na představě. Bez představy žádný soud nemůže být. A vedle představy a soudu je ještě třetí stupeň hodnocení. Jo? A to je v zásadě láska či nenávist. Jo? Jo? Je prima. Jo? Jako říkám tady o kolegyni. Jo? Přisuzuju, jo? Jako, mohl by to být takový divný člověk, který by hnusí se mi. Jo? Jo? Ale v obou případech je to hodnocení. Tadyhle ten třetí stupeň Brentánovy filozofické psychologie udělal kariéru. Protože každý z těch tří vztahů k předmětu se vztahuje k předmětu nějak jinak a tudíž ten svůj předmět modifikuje. Jo? Takže se dostaneme tak, že hodnocení se buduje na představě a na soudu, ale pojem soudu a
uznání ukazuje, že sem proniká speciální problematika, která u Aristotela nehrála prakticky žádnou roli. Problematika toho, co legitimuje soud. A teď opravdu těžká otázka, ale nebojte se. Co legitimuje soud? Jaká problematika legitimuje soud? Prosím? Pravda. Inženýr Zikmund je hlava. Pozoruhodný, pane inženýre. Pozoruhodný. Ano. Ano. A to je sporta. Prosím? To pravda je sporta, je to v případě soudu. Klobouk. Klobouk dolů. Chodí se mu hezkých pár let, paní inženýr Zikmund, ale teda jako... Prospělo mu to. Jo, to je problematika pravdy. Jo, o tomto námětu řekl v té přednášce Patočka, si pojďme příště. On se dostal do té situace, že to neměl celý dopovězeno. A to v tom textu, který já mám, tak jo. Takže musel začít zpátky znova. A tu druhou přednášku pak začínal právě z té problematiky pravdy. A zachycení předmětu, jak je, neboli jak existuje, jo, chceme říct tím slůvkem je, je pradávný výměr pravdy. U Aristotela pravda je poměrně jednoduchá věc. Je to aletheia, je to odkrytí. Jo? Jako, říkali jsme si, že v Řecku je pravda opak. Co je opakem pravdy v Řecku? To byste měli umět. Opakem pravdy je omyl v Řecku. Jo? Lež? Ne. Lež je slepá ulička rozumu, protože u lži, to je zvláštní sloveso, které nemá indikativ, první osobu indikativu vůbec. Jo? Když řeknu lžu, tak co si z toho máte říct? To, co vám teďka říkám, je lež. Jo? Co s tím? Jo? Jo? Lžeš? Je taky hrozný, to je tak odsočující, že správná reakce je buď promiň, anebo facka. Jo, jako, jo. To sloveso má vlastně jenom indikativ třetí osoby, jo. Lže. Jo. Lže jako když tiskne, jo. Ale to říkáme, když on tady není, jo. Jako, jo, to je pozorhodný. V Řecku lež, erizma lháře, to je slepá ulička. Proto to není u Aristotela důležitý. Jo. V našem výkladu se lež stává důležitou působením toho hebrejského motivu, protože, jak jsme si říkali, opakem pravdy v židovství není omyl, ale lež. Protože pravda je to, co říká Hospodin. Jiní bozy, ne že nejsou, jiní bozy jsou a zatraceně vlivný hebraismu. Ale, že jo, a na Hospodinova slova vždycky dojde. A ten, kdo říká pravdu, ten říká to, co říká Hospodin a jmenuje se prorok. A každý prorok musí, když něco prorokuje, říct, dokdy se to stane. Jak dlouho bude trvat? Do té doby, když řekne, bude to trvat 50 let,
tak do té doby platí, nekamenujte proroky. Jo? Když uplyne těch 50 let a on je ještě naživu a nestalo se ho, no tak je to falešný prorok. Jo? To jsou dvě zásady na proroky ve starém zákoně. Jedno je to, že musí říct, dokdy se to stane, a druhý je, že nesmí prorokovat nic, co by bylo proti Tóře. Proč? No protože Tóra je Hospodinovo slovo, to znamená, že je pravdivá. Kdyby někdo říkal něco, co je proti Tóře, no tak nemůže mít pravdu. Jo? S tím je potřeba zatočit. I když v rabínském židovství existuje institut, že se vyhlásí rabínská diskuze. Jo? A rabínská diskuze je jakési uzáborkování situace. Teď musí všichni, co nemají příslušný gradus, ven. Jo? A od teďka, když je rabínská diskuze, se může říkat cokoliv. Jo? Může se dokonce popírat Boží slovo, Hospodinovi se může lát, jo? Nadávat se může Hospodinovi, dokonce se může popírat jeho existence. Ale pak se ta rabínská diskuze skončí a nic z toho se nesmí. Rozumíme? Jo? Tomu se třeba ve středověku na univerzitách říkalo hádání. Teda teď je hádání, jo? A hádání má přísná pravidla. Jak se vede hádka na univerzitě? No chci diskutovat s tím, například teď se mnou, jo? Co to tady říkám? To znamená, že počkáte, až domluvím, a pak se někdo přihlásí a řekne, vy jste říkal, a teďka řekne, co jsem říkal. Jo? Skončí a dá mi slovo a já řeknu, to jsem říkal. Jo. A teprve, když řeknu, že to jsem říkal, tak on může říct, to je blbost, proto a proto. Ale když řeknu, že jsem to neříkal, tak nemůže ani ceknout. Jo? No tož, jako to, co se děje v masových médiích, zejména když se chcete podívat, co není hádání, tak to je to, co se děje pod tím ty diskuze. To je naprostá kravina, jo? Jako žádný hádání. Ano, pane. Můžu se zeptat, říká se tomuhle diskurs? Prosím? Tomu hádání. Se říká diskurs? No ne, diskurs se říká tomu, abych to právě mohl říct, že to je něco jiného než to hádání. Tomuhle hádání by se mělo říkat diskuze, jo? Ale jako mimo univerzitní prostředí hádání je to, že žádný pravidla nejsou, jo? A když nám dojdou argumenty, tak v Hospodě dojde na politry, jo? Správným způsobem na německý, když němečtí studenti, takzvaný buršové, diskutovali v Hospodě a došly argumenty, tak se třísklo pulitrem o stůl, vznikl pozoruhodný nástroj, kterým se potom šermovalo. A burš, který neměl na tváři stopy, tohle nebyl považován za úplně dospělého. Jo? No, ale ano, ještě. Já se právě ptám, protože ta diskuse podle mého názoru, to je výměna názoru, když to v diskursu, ještě než řekne oponent to svoje, zopakuje to, co říkal tamten, no ještě. Ten to potvrdí, že mu nevložil do toho nic jiného, mm-hmm. A pak začne vyvracet. V diskusi na to není čas. No ne, v diskuzi na to právě musí být čas, aby to bylo hádání. To ostatní je hospodský žblept. Jo? To, co se samozřejmě odehrává normálně to, s tou univerzitní diskuzí, ale to, co se odehrává na univerzitě, je paskvil. Jo?
říkal mi Venca Bělohradský, když se vrátil z Itálie, že v Itálii dodneška platí, že když chce přednášející na univerzitě profesor jmenovat ve své přednášce nějakého kolegu, jo, v souvislosti s tím, co učí, tak musí toho kolegu na tu přednášku pozvat. A ten dotyčný tam musí být přítomen. Jo? Jinak o něm nesmí mluvit. Jo? A ten tam je přítomen proto, aby, když on řekne, ten učí samý blbosti, tak řekne, a který učí blbosti. A teď je musí říct, a já bych je musel. Jo? A je to dokonce tak, že když poruší tohle pravidlo, tak je to důvod k disciplinárnímu řízení a můžou ho za to vyhodit z té univerzity. No, to je před 30 lety. Jak to na těch italských univerzitách je dneska, o tom já nemám vůbec žádnou zprávu a neřekl bych, že to tam je jiný než dneška, ne tady. V české televizi to při takových těch požadech, o tom nemluvte, když tady není, tak bych se pohájit, mluvte k sobě. No jo, no, říká, jo, když jako, tady není, no, když tady tak není, no tak o tom nemluvte, ano, měl by to stopnout, ano, jo, tak už nás přichází, nevím, nepřichází, ještě máme 5 minut, takže zachycení předmětu je pradávný výměr pravdy a to není antropologický problém, on se totiž netýká jenom nás, nýbrž se týká základních podmínek možnosti existence pravdy, týká se podmínek toho, aby vůbec pravda byla. Říkali jsme si tady, vzpomeňte si, že ve scholastice, když se nějaký problém řeší, musí se řešit na úrovni 3 subjektů, různých. Nejvyšší subjekt, který se musí posoudit, a je to jinak pro ten subjekt, je subjekt boží, pak je subjekt andělský a pak je subjekt lidský. A ty odpovědi jsou různý. Říkal jsem, že Descartes, dobrý žák v scholastiku a jezuitů, je muž, který v tom svém filozofování sjednotil ty subjekty a zachoval jenom jeden z těch subjektů. A to ne ten subjekt lidský, ale ten subjekt andělský. Protože úkolem toho nového filozofování je v průběhu 300 let udělat z člověka něco takového jako anděla. Ano. Tedy bytost, která je sice stvořená, ale tvořící tento maître et possesseur de la nature bude dávat zákony přírodě. On ukládá tyto zákony. Takhle už je to u Johanna Gottlieba Fichta někdy kolem roku 1800. Jo? A člověk je tedy andělem tím, pozoruhodně. Čím je člověk andělem? Tím, že pracuje. To je ta skutečná, to je svéčinnost, je ta charakteristika toho poandělštěného člověka u Fichta, jo? Ale vlastně už i u Descartesa. A tedy Aristoteles na tento vztah psyché k věci ustavičně myslí, protože v řečtině jsme si řekli, když o něčem říkáme, že to je, tak to zároveň, to jsou ty 3 významy slovesa býti, znamená, že to je pravda, to znamená, nemusím se nad tím zvlášť zabývat. Když to je, tak to musí být pravda a v reflexi ve velké části moderní antropologie a psychologie tento
aspekt ustoupil, ten aspekt pravdy ustoupil do pozadí, a to tak, že na psyché, na mentální psychický život se nazíralo stále víc jako na jeden z objektů mezi reálnými objekty. To je ten empirismus a behaviorismus. A nedbalo se na to, že v tomto zvláštním druhu soucna se odehrává něco takového jako pós. Se tam odehrávají věci. Naše seznámení se smyslem všeho toho, co vůbec je. Tady by bylo potřeba ještě jednou znova zopakovat celý ten minulý výklad, ale my to nemusíme dělat, protože jsme ho stihli v tom dnešní přednášce, že tu přednášku máme jinak rámovanou. Důležité je být stále na mysli, že mezi Aristotelem a Brentánem stojí Descartes a jeho objev aktuální stránky prožívání, to je pojem vědomí. Když je člověk ve stádiu, že nemá žádnou aktuální stránku, to znamená ani nemyslí, ani neneguje, ani nepochybuje, jo? Tak tady Descartes objevil ten pojem nevědomí. A to tam předtím nebylo. Brentánův pojem intencionální inexistence předmětu je orientován na tomto pojmu vědomí a to u Aristotela není. U Aristotela se duše, a místo duše bychom klidně mohli říci náš život, vztahuje ustavičně k soucnu, a to jak aktuálně vědomými akty, tak habituálně svými schopnostmi a potenciálním způsobem možnostmi. Psyché je tedy nejenom aktuální zaměření na předmět u Aristotela, ale je to i možnost jistým způsobem se předmětně konat a možnosti obnovy tohoto pojmu intencionální inexistence jsou předmětem toho, co si k brentanismu řekneme ještě příště. Děkuju vám za pozornost a teda možná díky té slavnostní události jsem měl pocit, že jste neplavali vůbec. Jo, tedy, že jste plavali tak, že jste se neutopili, takhle to myslím, jo, protože normálně to bývá tak, že tady řada lidí řekne s tímhle, já nechci mít nic společného, to není nic pro mě, já